že ty nohy naše jsou taková trošku opomíjená část těla. Máme pořád schované v ponožkách a v botách a většinou si jich moc nevšímáme, dokud nezačnou nějaké obtíže. Přitom ty nohy nám většinou řeknou daleko dřív, že se s nimi něco děje, ale lidé k nám většinou chodí, až když už ty problémy jsou poměrně vážné. A přitom ty nohy toho pro nás dělají opravdu hodně, ta jejich funkce je velmi komplexní. Takže co ty nohy vlastně pro nás všechno dělají? Začala bych tím, že noha funguje jako takovej tlumič. My když chodíme, tak když dokročíme na zem, tak na to tělo působí nějaké síly. A ta noha umí to, že tyhle síly částečně absorbuje a částečně vlastně umí je rovnoměrně rozložit a nechat projít zbytkem toho pohybového systému. Když vlastně tohle tlumení ta noha nedělá, tak tím dochází k přetěžování například kolen, nebo kyčlí, nebo bederní páteře. Takže ta noha má vlastně i vliv na všechno, co my najdeme vlastně nad ní. Ty nohy si můžeme představit jako takovou základnu pro to tělo. Že to, jak ty nohy jsou nastavený, ovlivňuje vlastně celkově to držení těla. Postavení kolen, zase postavení páteř. Můžeme si to představit jako takovou základovou desku domu. Když ta je křivá, tak ať máme sebelepší zdi, tak je velká šance, že se nám to někdy začne bortit. Nohy nám teda ovlivňují to naše držení. Také z nohou dostáváme spoustu informací vlastně o tom, kde v tom prostoru jsme. Jak v kůži, tak ve svalech, ve vazech jsou vlastně receptory, které nám předávají informace, co se nachází vlastně pod těma nohama, kde v tom prostoru jsme, a tyhle informace vlastně tělo potřebuje proto, aby mohlo ten pohyb řídit, aby se nám dobře chodilo, aby ta chůze byla stabilní, aby jsme měli vlastně rovnováhu. Takže vlastně tyhle informace jsou pro to tělo a pro ten pohyb velmi důležité. Noha, a ať se to nezdá, všichni známe, že ruka má nějakou úchopovou funkci, ale stejnou funkci má vlastně i ta noha. I když to není v tom smyslu, jako známe, že bychom uchopili hrnek nebo něco takového, ale ta noha uchopuje ten terén. Jinými slovy se tomu terénu přizpůsobuje. A zase díky tomu my jsme vlastně v té chůzi stabilní. Ještě bych ráda i zmínila to je trošičku možná z trochu jiný jako oblasti, ale určitě víte, že je velmi snadné od těch nohou prochladnout. A nebo naopak, pokud máme zima, tak není nic lepšího, než se napustit lavou s horkou vodou a ty nohy si do nich položit. Takže přes ty nohy my vlastně částečně můžeme ovlivňovat nějaký náš tělesný tepelný komfort. A na nohy se dá i podívat trošku, dalo by se říct, z toho východního směru, z nějakého pohledu tradiční čínské medicíny, kde třeba ty nohy jsou propojovány i s nějakou vlastně životní energií. Dá se na to podívat, že ty nohy nás vlastně nesou tím životem a tak mi pak přijde škoda, že vlastně věnujeme tak málo té pozornosti. Takhle k těm funkcím dávalo to takhle smysl, nebo něco jako třeba objasnit? Aby jsme ty nohy pochopili, tak je důležité vědět vlastně, z čeho si ty nohy skládají. Na to, jak je to poměrně malá část těla, tak je svojí stavbou docela složitá. Asi základní takovou stavební jednotkou jsou kosti. Těch kostiček drobných je 26 v té noze. A všechny ty kosti, jak je vidět, jsou vlastně mezi sebou spojený, tvoří vlastně klouby. Celý tenhle kostní systém je pak ještě zpevněn vazy, je tam dokonce 107 v noze. A co ještě pro nás i z pohledu toho cvičení je důležité, tak jsou vlastně svaly. Svaly jsou na té noze buď takový malý svaly přímo v té plosce a na nártu, ale jak vidíme tady na obrázku, tak vlastně vidíme tyhle bílé čáry, to jsou šlachy, to jsou vlastně úpony svalů. Svalu vlastně je BC, ze přední i z zadní strany, které také ovládají ty jednotlivé drobné klouby nohy. Z pohledu té terapie nebo z toho cvičení, co my můžeme nejvíce ovlivnit,
právě ten svalový systém, aby ty svaly měly dostatečnou sílu a aby měly svoji správnou délku. Částečně my můžeme i ovlivnit ten vazilový systém. Ten je tak jako z větší míry, je to určitým způsobem jen geneticky, jak ty vazy máme pevný, ale tělo funguje tak, to vystihuje hezky jedna větička, že funkce formuje orgán. Jinými slovy, to, jak je to tělo zatěžované, tak se na tu zátěž vlastně přizpůsobí. Takže my vlastně tím, když ty nohy zatěžujeme, dáváme jim nějaký ty úkoly, tak to tělo se na to musí adaptovat, přizpůsobit a je tam určitá složka, že můžou se ty vazy díky tomu cvičení částečně zpevnit. Jak jsme teda viděli, je tam spoustu drobných kloubů a drobných půstek a ta noha se umí hýbat ve velkém množství směrů. To je právě kvůli tomu, aby při tom došlapu ta noha mohla reagovat na ten terén a přizpůsobit se třeba tomu, když šlápneme na nějaký kořen nebo do nějaké prohlubně, aby ta noha na to uměla zareagovat. Tadyhle je to jen vlastně pro ukázku toho, že asi člověk si primárně představí tenhle pohyb, jo, to přitažení a protnutí špičky v tom kotníku, ale ta noha umí toho daleko víc. Jo, umí se vlastně hýbat nezávisle, přední část nohy, třeba vůči patě, a vlastně všechny ty drobné klouby mezi sebou. A tenhle vlastně rozsah toho pohybu je důležitý pro tu funkci. Můžu se zeptat, Ačko? Tam ty 4 prsty jdou nahoru, ale palec vlastně jde dolů. Tady tam nahoře myslíte? Tady myslím ten druhý obrázek. Tady. Aha. Palec je dole. Moje představa by byla, že všechny prsty by tedy měly směřovat nahoru, anebo všechny dolů. Jo, to je právě to, že to s těmi prsty, to je, když vlastně ten pohyb probíhá vlastně v tom kotníku. A to zkusím ukázat takhle na té noze. Když vlastně přitáhneme špičku nebo propneme, tak buď všechny prsty směří dolů, nebo všechny nahoru. Ale to by nám nestačilo, když třeba máme nějaký výmul. Kdybychom tady měli nějaký výmul, tak kdyby ta noha se neuměla hejbat v tomhle směru, tak já bych vlastně si takhle na tom ublížila. A ta noha umí udělat tenhle pohyb. Jo, takže proto vlastně teď mi směřuje malíček dolů, palec nahoru, nebo naopak. A to právě dělá ta přední část té nožky. Ještě tady vystihuje. Jo, že vlastně to je tady pohyb jenom téhle vlastně části. Ona umí dělat tohle. No ale to je rotace. Možná si teď nerozumíme. Mě totiž řekla, byla jsem na pedikuře a ta paní mi říkala, víte co, ten váš palec neumí se sklotit. A to je ten případ, co jsem teď viděla, 4 prsty nahoru. A palec to nedokáže, nebo dolů a nedokáže taky se s nima stotožnit. Vy teď mluvíte o rotaci. Jo, tam možná to, co možná vám takhle paní říkala, že vlastně ono při té chůzi, ta noha se musí umět opřít vlastně o všechny ty prsty. A možná teda u vás paní myslela to, že ten paleček vám zůstane nahoře, že ta noha se neumí opřít o ten palec. No by říkala, váš palec to neumí. No, tak to se může stát. Se to stane? Právě třeba když je problematika toho vbočeného palce. Ale já nemám to. Jeden vlastně z těch příkladů. No, samozřejmě máme, každý se rodíme s nějakou stavbou, nohy s nějakým tvarem. A většinou jako to, že se ten palec nedotiskne, není vlastně správně. To pak znamená, že vlastně ta noha nejde rovně při tom odrazu, ale většinou, že ta noha jde takhle do strany, jo? Nejde přes ten paleček. Těch příčin může být víc. Jeden je ten zbočený palec, druhý může být nějaká změněný tvar té nohy. Ty problémy můžou být i výš. To si když tak pak ještě taky ukážeme nějakou spojitost vlastně s těma dalšíma etážema toho těla. Děkuji. My jsme si vlastně teda řekli, že ta noha funguje jako ten tlumič. A jako ten tlumič funguje díky tomu, že tam máme systém klenek. Ty klenby jsou dokonce 3
máme 2 podélné a 1 příčnou klembu. Tam je. Co si děláte? Zdravíte paní, jděte ven. Jsme nepustili tu hlášku z toho divadla, jak vždycky mají, že chtějte si mobily. To nás nenapadlo, máme do příště. Bože. Máme tedy 3 klemby, 2 podélné a 1 příčnou. Z vnitřní strany nohy, zvnější a pak tady vlastně podplouky těch nádních kůstek. A díky vlastně ta klemba svou stavbou připomíná, když vidíte klembu třeba na nějaké budově nebo na nějaké stavbě. Na té klembě, na tom jejím tvaru se podílí všechny 3 složky, o kterých jsme se bavili. Jak ty kostí, tak ty vazy, tak právě i ty svaly. Pokud ta klemba je dobře stavěná, tak ta naše váha toho těla je potom rozložená ve 4, nebo tady máme na obrázku 3, v praxi se používají 4 body, a to tedy pod tím velkým kloubem palce, kloubem malíku, a buď se vezme pata jako celek, anebo vnitřní zední strana paty. Vlastně v těchto z těch 4 bodech se pak rozprostírá celá váha našeho těla. To když si představíme vlastně poměrově, jak ta plocha té nohy je vlastně malá vůči té váze, která na ní působí, tak jakmile my přijdeme o jeden z těch bodů té opory, tak okamžitě dochází k výraznému přetížení těch ostatních. Existuje určitá variabilita té klemby, která ještě nemusí znamenat nějakou jako patologii, jakože je to nějak špatně. Můžeme mít nohu, kde má tu klembu nízkou, nebo naopak, kde je ta klemba vysoká. Ale furt to v rámci nějaký různorodosti, s kterou se vlastně rodíme. Co nám ale už z toho může trošku vyplývat, že každý ten typ té nohy je trošku k něčemu víc náchylný. Když máme vysokou tu klembu, že opravdu máme velký ten oblouk, tak ta noha většinou bývá taková tuší, pevnější, hůř právě tlumí ty nárazy, a z toho pak můžou vyplývat častější problémy třeba s achilovkou, s achilovou šlachou nebo s patou. Zase naopak, když máme tu nižší klembu a třeba nemáme adekvátně posílené ty svaly, tak ta noha mívá většinou problémy potom, že se třeba začne oplošťovat už opravdu hodně. Jo, ale vlastně ten tvar neznamená nějaký problém, ale když se nám tomu sejdou třeba další faktory, tak už toho nějaký problém vzniknout může. A jak vlastně ta klemba vypadá v tom stoji? Tomuhle zařízení se říká podoskop. Ten my vlastně používáme při tom vyšetření, protože nám umožní to, že vlastně vidíme tu nohu ze spoda. Vidíme, jak ta noha se opírá, v kterých místech, jestli je opravdu ta váha rozložená symetricky, nebo jestli tam už jsou nějaké změny. No, tady vidíme nějaký takový, dalo by se říct, optimální příklad. Tohle vlastně je klenutí té podélné klemby. Vidíme, že máme hezky opřené i prsty, a pak podle vlastně nějaké barevnosti my jsme schopni odhadnout, kde té váhy je víc, než by mělo být. Ale tohle je jenom vlastně i pro ukázku, jak pak to vypadá. Tohle je vlastně takový základ vyšetření, který by měl u těch nohou vždycky proběhnout, protože my vlastně nemůžeme říct třeba, že má někdo plochou nohu, pokud se na ní nepodíváme ze spodu. Protože tam je přesně ta skupina těch lidí, která má tu klembu nízkou, ale to neznamená, že je plochá. Jo, takže vždycky je důležité se na tu nohu podívat vlastně ze spodu. Tady bych ještě pro takhle vlastně vidíme tu nohu v nějaké statické pozici.
My ale vlastně potřebujeme pak i vidět, jak se ta noha chová právě v té chůzi. Máme nějaký krokový vlastně cyklus, ten má nějaký fáze. Nás vlastně z toho zajímá, jak se ta noha chová, když je v kontaktu s tou podložkou. Tady je vlastně vidět, jak vypadá ten kontakt s tou podložkou. Ten kontakt začíná na patě, pak jde po zemní straně chodidla. Pak máme právě ten hezký otisk, který jsme viděli na tom obrázku předtím. Pak se nám začne odlepovat pata a jako poslední se začne odlepovat ten palec. Jo, takže tam vlastně, jak se tady ptala paní, tak pokud tam není odlepený ten palec, tak tohle my tam potom nevidíme. A je to nezbytné vlastně proto, aby my jsme mohli využít, jak jsme říkali, že ta noha umí absorbovat nějakou tu energii z toho došlapu, tak ona ji pak zase umí uvolnit pro ten odraz. Jo? A vlastně je důležitý, aby ta noha se o ten palec uměla opřít, aby vlastně mohla ať už využít tu naskladěnou energii z toho došlapu, tak i přenést tu energii, kterou vytváří ty svaly kolem stehna a pánu. Aby vlastně byl ten krok efektivní a ta chůze nebyla náročná. Tady můžeme vlastně jenom pro ukázku zpomalení jak to vypadá například takhle na páse. Jestli to bude spustit. Keep in mind, each time Takže vidíme právě došlap přes tu patu, jak se nám hezky položí celá noha, začne se odlepovat pata a přes prsty. Jo? Takhle by měl vlastně ten krok vypadat. Je tady i vidět, že vlastně se na tom podílí nejenom ty svaly na té noze, ale právě i svaly toho bérce. Jo? Aby jsme vlastně mohli došlápnout na tu patu, musíme umět přitáhnout tu špičku. Jo? Naopak zase, když se chceme z té nohy odrazit, musíme umět opřít ten paleček a musíme mít i sílu v tom lítku. Ještě zpomalím vlastně. Tady jsou nejvíce vidět rozsahy a pohyb vlastně v tom podniku, v tom mezním kruhu. Se pak můžeme na ty nohy vlastně podívat i zezadu. Kde on ten pohyb je vlastně nepatrný, jo. Ale je tam právě to vyrovnávání takhle ze strany na stranu. Je to vlastně potom je vidět na přešlapaných botech, že jo? Určitě. Jak je tam nejvyšší to Přesně tak, ten nám vlastně krásně ukáže přesně, jak ta noha došlapuje. Jo, jestli jde hodně zevnitř, anebo naopak zvenku, a je tam pak i vidět buď na té patě, nebo i na té špičce. Jestli ta noha jde rovně, nebo je to víc sešlapaný právě u té zevní strany. Ale odnaučit se to, nebo naučit se to správně. Jo, je to určitě proces a jde se na to vlastně postupně přes cvičení až vlastně, protože aby jsme něco korigovali přímo při té chůzi, to je ohromně vlastně náročný a nemáme na to tam dostatek času, takže my si to vlastně musíme rozfázovat a trénovat to, co nám tam vlastně dělá ten problém. Ještě takhle znovu, když jste zmínila ty boty, proto je tak důležitý nenosit nějaký rozumný vlastně mířem měnit tu obuv. Jo? Jakmile právě už člověk zjistí, vidí tam to sešlapání, tak to už je opravdu nejzazší čas si pořídit nový boty, protože vlastně jak se ta bota sešlape, tak ona jenom podporuje to, co vlastně na té noze nefunguje úplně dobře. Jo? Takže tam se vždycky hlídat, jak ty boty jsou vlastně sešlapaný a pak je včas je vlastně vyměnit. Takže tady my pak vidíme, když všechno funguje tak, jak má, tak vlastně, když jsme nabarvili nohy barvou, tak ty kápoty budou směřovat těmi prsty rovně. Jakmile se nám vytáčí ven, nebo naopak dovnitř, tak zase nám to značí, že už A co je tedy správně? správně by mělo být tady to Ačko. Ač vlastně, že ty špičky běží vlastně jakoby dopředu, nebo lehou
houlince ven, že to není ale skoro postřehnutelný. Jakmile chodíme takhle na čeplina, no, nebo naopak dovnitř, tak už je to špatně. Ono to souvisí s kyčlema. Určitě, to se hned vlastně tady myslím, že To je ta za... indiánská půzena. To bylo jenom v rámci obrázku, to by taky zase nemělo být, jo, tím pádem to je zase nestabilní, jo, když jdou ty nohy před sebe, to mělo by to vlastně fungovat na šířku té pánve, přirozeně, jo. A tady, jak říkala paní, tak určitě, když chceme, aby nám ty nohy správně fungovaly, tak jedna věc je zjistit, jestli jsou nějaké problémy přímo na té noze, to znamená jako od kotníku dolů, ale vždycky se musíme podívat na celé tělo. Jo, tady si to vlastně můžeme ukázat na následujících obrázcích. Kdybych se já podívala jenom na kotníky, tohle jsou kotníky ze zadu, tak si řeknu, tady je asi něco špatně. Jo? A říká by si, tady mi padá pata dovnitř. No ale když já se nepodívám nahoru, tak je to tím, že ta pata je špatně, anebo protože mám kolínka. Jo? A díky tomu mi padá ten kotník dovnitř. A nebo je to kvůli tomu, že mám slabý svaly kolem kyčle a tím pádem celá noha padá vlastně dovnitř. Jo, takže vlastně i v té terapii, i v tom cvičení, co si budeme dneska ukázat, my si ukážeme něco s tou nohou jako takovou, co ona potřebuje, aby mohla fungovat, ale pak si taky ukážeme, na co je dobrý se zaměřit vlastně vejš. Jo, tady ještě mám další vlastně příklady. Teď jsme si vlastně ukázali to, když nám ty kolínka směřují dovnitř. Když uděláme xový kolínka, tak vlastně ty nohy udělají tohle. Jo, spadnou mi kotníky, abych mohla chodit, začnu vytáčet špičky ven. Stejný problém může mít, když máme nohy do O, zase ten tlak je daleko víc venku. Jo, a nebo i když třeba má někdo velmi volný kolenní klouby, které jsou hodně propnutý, tak zase třeba vidíme, že hned máme víc váhu jakoby v patách. Jo, a už to vypadá takhle a už třeba zase to víc namáhá tu oblast paty. Takže my se vždycky musíme podívat na to tělo jako celek. Takže třeba v tomhle případě my dokud neovlivníme aspoň trošku nějak ty kolena, jo, nebo tady, tak nemůžeme to jakoby vzít jenom ty nohy. Musíme se nějak zaměřit na celé to tělo, že by to vlastně nestačilo. Takže tady takový vlastně, aby ty naše nohy správně fungovaly, tak my potřebujeme tím, že tam je tolik drobných kloubů, my potřebujeme, aby ve všech těch kloubech byl dostatečný rozsah. Zároveň nesmí být ta noha úplně volná, musí držet nějak pohromadě, takže musí být nějak stabilní v té zátěži. Dále, aby jsme dobře tu nohu používali, tak musíme umět vnímat, musíme vědět, kde tu nohu máme, musíme umět tou nohou cítit. A pak, jak teď jsme si vysvětlovali na těch obrázcích, musí ta noha spolupracovat se zbytkem toho těla. A aby tyhle 4 oblasti se mohly rozvíjet, tak by se to dalo shrnout, že noha potřebuje prostor a podněty. Tím prostorem je myšleno hlavně, dalo by se říct, ta obuv. Jo, pokud my vlastně máme úzkou, malou obuv, která je tvrdá, která vlastně nedovolí dělat nozetý pohyby, tak ta noha nemůže plnit tu svoji funkci. A ani vlastně nedostává zároveň ty podněty. Jo. Tam to funguje tak, že úplně stejně jako když bychom chtěli mít silnou ruku a chtěli bychom posílit tady biceps, tak já si musím vzít tu činku a začít tu ruku posilovat. To stejně je s tou nohou. Když ta noha je v té botě a nemusí vyrovnávat ten terén, necítí nic, tak proč by se vlastně snažila? Jo. Takže aby vlastně aby ta noha dobře fungovala, tak potřebuje dostávat ty podněty. Jo, ještě dá se to i ukázat třeba na tom, možná jste někdy měl ruku nebo nohu v sádře, ale jakmile se ta končetina nepoužívá, tak je vidět, jak během týdne okamžitě ty svaly odejdou. Jo, kdyby jsme to nechali v té sádře takhle dlouho, tak dokonce nám i ty kosti začnou řídnout. To je zase vlastně to, že pokud tam ta část těla nedostává ty podněty, ty impulzy, nemusí na nic reagovat, nemusí se snažit, tak se nesnaží. Jo, takže vlastně dá se na to podívat, že potřebují nohy jak prostor, tak podněty, aby tam byla ten rozsah v těch kloubech, aby ta nožka byla stabilní, aby uměla vnímat, aby uměla spolupracovat se zbytkem toho těla.
Tady mám ještě takovou poznámečku, ta souvisí s těmi podněty, že třeba je i hezký, jak ty noze dodat ty podněty třeba nějakým otužováním. Nemusí to hned znamenat, že to je o tom skočit do ledového rybníku, ale třeba se i projít na chviličku venku bosky. Jo? Klidně na půl minutky, tak jak je to člověku příjemný. A už tím vlastně ty podněty můžou být i ty teplotní. Nejenom jako mechanický, ale i ty